Asi stejně myslím, že každá ženská potřebuje být chleb něčím opoutaný. Třeba prachama. No, třeba. Cestou mi asi neporadíte, tak já pojedu rovně kolem chaty do Libastr. Hlejte se, pane Bůček. Bouček. To je jedno, já jsem vegetarián. V tom meďáku u toho McDonaldu, tak tam ta kočička ta byla, co? Byla jako pěkná, ale Angelina Jolie, Angelina Jolie. Stojí. Oh. Stojí, jo. Lížej. Označí, kam až dosáhl. A potom od označeného místa až po konec toho prostředníčku, tak to je úplně ta samá dílka, jako dílka jeho... Fakt, třeba ostře sledovaný vlaky. No, tak tam je taky jeden týpek, kde s holkou do postele, dík. Šel ženskou do postele a prostě... Okay, jak kdybych byla chlapem takový Ahoj.